Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude video z IPO, což jste tady ještě u mě neviděli a jdeme na to. Takže jak vidíte, tak je to vlastně o tancích, že tady vidíte jaký tank. A je to vlastně takhle jednoduchá, mohla se s tím víc pohrát s tou grafikou, ale asi se jim už nechtělo, tak to prostě takhle nechali. A tenhle díl natáčím na druhý pokus, takže se mi to asi zase nepovede, možná, nevím. Uvidím, takže uvidíme. Takže jmenuji se Vilda Junior, jako vždycky. A jak vidíte, tak jsem takhle malý tank. Začínám na 9. levelu, protože jsem předtím měl 18. level a teď začínám na 9. Je to vlastně něco jako Agario, jestli znáte, tak je to podobný. A já se tady vylepším bullet damage, co jsou tady ty kuličky, co střílím, tak ty budou mít větší damage. Potom si vylepším bullet speed a to je všechno. Tak, a teď jdeme na to. Teď už jdeme nahoru. Jak vidíte, tak já takhle střílím a vlastně, jo, je to tam vidět, skóre mám 271 teď. Jo. A potřebuji 5000 na to, aby jsem se dostal do top 10. Takže to je náš první cíl. Potom je náš cíl být první, což se dneska se nedostane, protože tam má 134 400, takže to ne. Takže to se asi nedostaneme nejspíš, takže to nic. Ale jinak chci se dostat do top 10. Aspoň. Takže tak. Když se nedostaneme do top 10, tak je smůla a máme prostě smůlu. Je mi to jedno, doufám, že se nám to povede a jdeme na to, takže hrajeme. Dobře, od 15. levelu budeme mít za chvilku, tak máme 14. Budeme mít další jakoby možnosti, co můžeme udělat. Můžeme si buď to ignorovat to, že bychom se změnili třeba tady. Vidíte? A hned jsem nám to tady načetl. Jak vidíte, jsem 15. level. Ano. A jak vidíte, tak tady máte Twin, Sniper, Machine Gun a Flank Guard. Všechno si vyzkoušíme ne asi dneska, ale já dneska začnu, jo jasně, takže dobrý. Jo, tady je nějaký Twin, takže já si dám taky Twin. A vidíte, já začnu dneska Twinem, takže tak. Už hned někdo po mně jde, jo. To je normální. To prostě hned, to si ani nevšimněte, už pro vás někdo jde. Jo. To prostě, jo, dobrý, oni jdou do sebe, tak to je v klidu. Tak to se tady zatím můžu zničit tady ty modrý, tak ty mi dají 2. Super. Tak to je dobrý. Utíkáme, musíme pryč. Ježiš, já jdu nahoru, kde je ten laser. No to je jedno, každopádně budu tady prostě. Já se budu snažit být někde uprostřed mapy, což znamená, že potřebuji ještě jet trošku nahoru a potom je to v klidu. Takže pojedu nahoru a potom uvidíme. Já tam je přesně ten lídr. No super. Nevím sice, kdo je ten lídr, ale ok. Ne. V klidu, jo? Se jako zase tak dobrý nejsem, abyste mě tady nezabíjeli. Dáme si... Tady dáme regen, dvakrát, tak. Jejda, hej. Přestaňte, jo? Zase klídek. Klídek. Dáme si regen, to je ten potřebuji ze všeho nejvíc zatím. Se potřebuji zregenerovat. Přestaňte mě pronásledovat už. Hej, už mě štvou ty trohelníčci. Hej, tak tady nějaký silný tank, pomoc. To nechci. Se nechci setkat s tím silným tankem, co má... Hele, oni ho zabili. Už má 75, no tak to bychom se i mohli možná dostat. Můj nejvyšší rekord je 100 000, takže to je v klidu. Ale... já teďka nevím, co mám dát, jo. Moment speed, nebo moment speed spíš. Dobrý, to jsme dali. Hej, tady je nějaký divný, že tady jsou to ty trochu. Jo, a tady je ten lídr, jasně. Nebo tady někdo je, teda aspoň. Co já vím. No tak ty vole.
kolik má? To je ten, co má 7. Cože? To je ten, co má 10 000, ty vole. Je super, já mám jenom 3 000. Vilda Junior, už jsem v tabulce. Oh yeah, mám to vplněný. Vilda Junior, oh yeah. Má splněný dnešní úkol, to neznamená, že umřu, já se chci dostat na první příšku. Co teď? Movement speed. Tak já si to dám naplno, mě to je nějak jedno, že budu aspoň rychlejší. Což je dobře, že jo. Potřebuji mít 30. level, aby jsem se vylepšil na další, jakoby, nevím jak to říct, fázi. Mám tomu říkat fáze. Tady to je fáze A, protože to je první fáze. Třeba takhle si pojmenujeme ty fáze. Prostě druhá fáze je to do 45. levelu, teď se zase někdo dostal na 100. Divným způsobem. Víte, proč říkám divným? Protože je to nějaký divný, že jakoby on měl 75 a najednou boom. A měl hned 100, že jo? Což je divný. A hodně. Jako myslím si, že jsme docela na dobrý úrovni teď zrovna. Au, to bolí. Jakože, tak málo. Naštěstí, že mi ubral tak málo, jako kdyby mi ubral třeba přes půlku, tak už je to v prčicí hodně. Hele, už máme 5000, už jsme, kolikátý jsme, jsem si to nespočítal. Počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Už jsme 7, oh yeah. Se blížíme. Jsme 7. No a když potkáme toho prvního, tak jsme že v prčicích, protože ten má hodně. Ten má mnohem víc než já, že? Ty vole. No jako ze všech stran? Tady jsou. Hej, já jsem to nevzal. On mi to... Ty vole, já budu muset něco zničit teďkon. Hodně rychle. Ty vole, už jsem myslel, že mi to zase sebere. Co to je za kuličky? Yes! A už máme další, takže co si dáme? Mně to asi nejvíc vyhovuje tohle. Takže já si dám tohle. Dáme bullet speed a už máme na max bullet speed, takže teď mi to už jde úplně na max rychle. Takže to je dobrý. Hej, ten je nějaký divný. Hej, tam nejdu, tam je ten lídr. Vůbec. Ne, to že ne. Tak to vůbec, já se vypnu a jdeme pryč. Odtuď. Jo, a ještě jsem vám zapomněl říct, že Ečkem, když si to dáte, tak vlastně autofire, to znamená, že střílíte, jakoby, že to střílí samo. Že jako může stát a střílíme to prostě samo. Ani se toho nedotýkám. Což je dobrý. Ale já si většinou radši kliknu na tu myšku, než aby jsem... Já už jsem 5. Což je dobrý. A ten první, co je, tak má... Hej, on mi to vyžral. No tak to ne. Jsi mrtvej. Tu máš. Ty vole. Já jsem si ubral a hodně. Pryč. Kolik jsem si ty vole ubral? Ty vole. Jo, dobrý, tak to je zase nějaký malý šmejt. To je v klidu, to je tady. No, tak to je. Dobrý, tak pojď. Yes! Hele. Co? Jak to, že mě tolik dává, to je nějaký divný. Hej, ty si nějak dovolujou. Až moc si dovolujou. Regen. Honem. Ty vole. To mě... Cože? Co? Co to bylo? Já jsem měl kolik? 31 000. Byl jsem 3.
Ty vole, už jsem byl top 3. Wow. No tak začínáme na 22 levelu, tak to je v klidu. No tak teď jsme si vyzkoušeli Twin a Sniper si dáme až úplně nakonec, to nechci teď, takže já si dám tohle. Jo, jdeme se vylepšit, takže na max tohle, na max tohle, na max tohle a konec. To bylo. Ty vole. A to je nějaký blbý hodně tohleto. Doufám, že tam až budeme na 30. levelu, takže to bude mnohem lepší. Ale zase dobrý, že stihnu na obě dvě strany hned takhle ze začátku. No ty na mě nemáš. Ježišmarja, prosím tě. Jestli si chceš se mnou porovnávat. Hej, ten mě strašně štve, ale má menší skoro než já, o hodně menší. Dobrý, tak tady to je v klidu. OK, tak já si dám tady... Jo, já to budu spíš střílet takhle. Jo, aha. To je jedno. Ty vole, to je nějaký velký moc. Hej, tebe chci zabít, pojď. Ne, Jo, on mě to healuje, to je v klidu. Moment speed. Hej, kámo, hej. Ne. Pomoc, au. Ne, jak to, že to šáde na takovou vzdálenost? On si to ti vylepšuje to bullet něco, tak nevím, jak se to jmenuje. Pojď. Ne vůbec, kámo. Takhle. Dobrý, tak si dáme tykon. Asi zkusíme to machine guna, tam jsme se moc daleko nedostali. A za chvilku budeme končit, i když to nemáme dohraný. No, vlastně máme. Jo. Tak teď se mi to nějak laguje. Ne, co? Mně se to lagovalo. Viděli jste to? Ty vole, ten byl nějaký dobrý. No, myslím, že by pro tohle video by to už stačilo. Podle záznamu tak vypadá to, že to má 13 minut, takže to stačí bohatě. Takže pokud se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte dát like, koment, odběr, dělejte a zatím čau.